Popraskaný a na mnoha místech už i docela nebezpečný byl chodník lemující výpadovku na Otrokovice. Město Hulín se proto rozhodlo téměř 3/4 kilometru dlouhý úsek z gruntu opravit. Ty chodníky na celé Záhlínské ulici se budovaly někdy v 80. letech při rekonstrukci té hlavní silnice, toho průtahu 1,55 přes město. No a tehdy se samozřejmě většina chodníků dělala v litých asfaltech. Popraskanou a mnoha překopy porušenou vrstvu stavebníci zcela odstraní. Počítá se s položením nového podloží, na které přijde moderní a mnohem bezpečnější dlažba. Tu bude lemovat pevný obrubník a chodník dostane i bezbariérové sjezdy. Ty nové chodníky by měly být normálně klasicky v zámkové dlažbě. Samozřejmě měly by být osazeny ty místa, přechody bezbariérové, vodící obrubníky, jo, všechno, co dneska vlastně norma vyžaduje. No a samozřejmě by to mělo být mnohem bezpečnější kvůli pohybu hlavně starších osob. Radní města mysleli i na děti. Kvůli bezpečnému zahájení školního roku totiž upravili i harmonogram prováděných prací. Jsou tady určitý klíčový místa, kde hlavně děti přechází přes přechody při cestě do školy, takže my jsme ten harmonogram upravili tak, aby se prioritně udělali ty kritické místa. Rozpočet na rekonstrukci chodníků v Záhlínské ulici je 3,5 milionu korun. O více než 80% ale pomohli se snížením nákladů dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Po nové komunikaci by se lidé mohli poprvé projít začátkem listopadu.